Welcome to the Voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. Today we're starting a new series. Dnes začínáme novou sérii. Called Spiritual Warfare. Která je nazvána Duchovní boj. You know, through the years I've read a lot of books and heard a lot of preaching about spiritual warfare. A o duchovním boji jsem toho za svůj život už mnoho četl, vyslechl mnoha kázání. I'm not saying that all were good. A neříkám, že všechno, co jsem slyšel, bylo dobré. I'm not saying that all were bad. A ani taky všechno nebylo špatné. But it's like with everything, we need balance. Ale i toto téma platí jedno, je potřeba mít rovnováhu. But we must do everything through the guidance of the Holy Spirit, through the Word of God. A všechno, co děláme, je potřeba, abychom dělali pod vedením Ducha Svatého skrze Boží slovo. Otherwise it's man-made or it's of the flesh. Protože jinak to je teologie člověka a tělesnost. You know, as soon as we became a Christian, we started to serve Jesus Christ as our new master. Well, we're automatically put in spiritual warfare. V tom okamžiku, kdy jsme se stali křesťany, kdy jsme přijali Pána Ježíše Krista a on se stal naším pánem a my jemu jsme začali sloužit, okamžitě jsme byli vrženi do duchovního boje. Well, let's look at this word spiritual and warfare. Pojďme se nejprve podívat na ty dvě slova, duchovní a boj. The first word spiritual, what does that mean? Co to znamená duchovní? Well, spiritual means that now we're spiritually minded. Duchovní odkazuje na to, že je to otázka ducha. Jsme zaměření duchovně. That we've been born from above. Smýšlíme duchovně. Byli jsme zrozeni z hůry. It means that we came into this new birth by faith. A to skrze nové narození z víry. Through God's grace. Z Boží milosti. So now that part of us is spiritually alive. A tak naše část, náš duch byl obživen. Better still, one third of this is perfect because of the work of the Holy Spirit in us. A tedy celá ta třetina naší bytosti je skrze dílo Ducha Svatého dokonala. And this is very important for the Christian to understand this. A toto je důležité, aby si to křesťan uvědomil. That the same spirit that you have now in you because of this new birth, you'll have the same that in heaven. Že téhož ducha, kterého jsme přijali při novém narození, ten týž duch nám zůstane i ve chvíli, kdy budeme v nebi. It'll never change. Náš duch se už nezmění. So that one part of you now is absolutely perfect in God's sight. A tak v Božích očích je třetina naší bytosti hotová, dokonalá. The battle is where the soul is in the body. A ta bitva tady probíhá tam, kde je tělo a duše. Now let's look at this word warfare or warrior. Pojďme se podívat na to slovo válečník nebo válka. Boj. Well, it's a warrior is one who fights against all odds. A voják, válečník je ten, který bojuje proti nepříteli. And he doesn't only fight for himself, he fights for others. A nebojuje jenom sám za sebe, ale taky za druhé. It's like that in spiritual warfare. Mm-hmm. We pray for other people. Stejně tak se to týká i duchovního boje, protože ten není jenom o nás samých. My se modlíme za další lidi. A warrior is a soldier. Válečník je voják. And in 2 Timothy chapter 2. A v 2. Timoteovi, v 2. listu Timoteovi v 2. kapitole. Verse 3. Ve 3. verši. It says, "Endure in suffering along with me, be a good soldier of Jesus Christ." Je napsáno, snášej spolu se mnou útrapy jako dobrý voják Krista Ježíše. Now, we can see there that a warrior, he endures. A tak tady ten dobrý voják je vytrvalý. And he fights. Bojuje. And he's in God's army. Je součástí Boží armády. And if you're a born again Christian, that means you're in God's army now. A jste-li znovu zrozeným křesťanem, věřícím, pak jste se stali součástí Boží armády. And it says you to be a good soldier. A jsme vyzýváni k tomu, abychom byli dobrým vojákem. Another thing is, what does a soldier or a warrior really do? Co dělá voják? Besides fighting. Kromě toho, že bojuje. Well, he disciplines himself. A voják musí se cvičit v sebeovládání. Have you ever seen an army that's not been disciplined? Už jste viděli někdy nedisciplinovanou armádu? Well, that's not an army then. Pak už, pokud v armádě schází disciplína, pak armáda přestává být armádou. Soldiers are being disciplined to persevere in certain things. Vojáci se cvičí v sebeovládání, v disciplíně, ve vytrvalosti. And as a soldier of Christ, we need to discipline ourselves as well. A jako vojáci Kristovy armády musíme cvičit sami sebe v disciplíně, v sebeovládání. And persevere in the things of God. A ve vytrvalosti v Božích věcech. So what is spiritual warfare? A tak co je to ten duchovní boj? Well, spiritual warfare is a lifestyle. Duchovní boj je způsob života. It's like prayer. Úplně stejně jako modlitba. Prayer is not a spiritual exercise. Modlitba není nějaké duchovní cvičení. Prayer is a lifestyle.
Modlitba je způsob života. It's communication with God. Je to spojení komunikace s Bohem. Heaven connecting into earth. Kdy nebe se spojuje se zemí. And it's a dialogue. A modlitba je dialog. When we speak, God, the Father, God listens, and when He speaks, we listen. Protože my hovoříme a Bůh Otec nám naslouchá a potom mluví On k nám a máme Mu naslouchat zase my. Well, let's look about what is spiritual warfare and how we can prepare for this spiritual warfare. A tak se tedy pojďme podívat na to, co to je duchovní boy a jak se na něho připravit. You know, many years ago when I first became a Christian, I just loved reading God's word. Před mnoha lety, když jsem se stal křesťanem, jsem se zároveň zamiloval do Božího slova. It was all new to me. Na začátku pro mě bylo všechno nové. Fascinating things that I learned. Učil jsem se fascinující věci. And as time grew on, I wanted to study God's word. A tak jak šel čas, tak už jsem Boží slovo nejenom četl, ale chtěl jsem ho studovat do hloubky. So I went to Bible school. A tak jsem začal chodit do biblické školy. I had my own personal study at home. Studoval jsem sám doma. I read different books. Četl jsem různou literaturu. Heard different preaching. Slyšel nebo naslouchal různým kázáním. And then I got to the place where I wanted to meditate on what I learned. A potom jsem se to chtěl, jsem se posunul zase dál, kdy už jsem jenom se neučil, ale chtěl jsem pochopit to, co slyším. And I came to this phase in my life where I have a wonderful Christian library at home. Když jsem nad tím, co čtu, když jsem začal hluboce rozjímat. A doma mám velkou, rozsáhlou knihovnu křesťanské literatury. And I love to read. A strašně rád čtu. But then I started putting all these books away. Ale pak přišla chvíle, kdy jsem tyto všechny knížky začal odkládat stranou. And I really wanted to hear what the word of God was saying. A znovu jsem se začal vracet pouze a jedině k Božímu slovu a k tomu, co říká Boží slovo. So the first thing for spiritual warfare is doing these things: reading the word of God, studying the word of God, and then meditating on the word of God. A tak prvním předpokladem jakéhokoliv duchovního boje je nejprve číst tyto tři věci: číst Boží slovo, studovat ho a potom nad ním rozjímat. Now, the Bible says not only to be a hearer, but be a doer of the word. A Bible potom nás vyzývá k tomu, abychom nejenom byli posluchači Božího slova, ale abychom se také stali jeho činiteli. Like a soldier, a soldier is trained there to fight. Je to jako s vojákem. Vojáka také cvičí k boji, k bitvě. He goes out there and he learns all these theories about attacks and defense and how to use these weapons. A samozřejmě součástí jeho vzdělání je tam armádní výchova, to znamená jak útočit, jak se bránit, jak používat kterou zbraň. But if he doesn't use it, then it's pointless what he's learned. Ale pokud potom to, co se naučil, nepoužije, neuvede v praxi, pak co je to ztráta času. Does a soldier ever stop training? Myslíte si, že voják se dostane do situace, kdy už teda jako Never. Nemusí se jakkoliv cvičit? Samozřejmě, že ne. Never. And we're the soldiers of Jesus Christ. A my jsme nazváni vojáky Ježíše Krista. And we're going to continue being in this training camp until he comes. A my zůstaneme na tom cvičišti až do té chvíle, než on si pro nás přijde. You see, I've heard Christians say, oh, I've read the Bible. A já jsem někdy slyším křesťany, kteří říkají, ano, Bibli jsem přečetl. And they know it all. A znají ji celou. It seems to me they're the Christians that said they've arrived. A ono to zní tak, jako by si říkali, tak já už to mám za sebou. No one's arrived. Jenomže nikdo takto nedorazil, nedosáhl dokonalosti. We're all still in boot camp. Protože my všichni jsme pořád ještě součástí toho výcvikového tábora. And the thing is this, it's a daily process. A je to něco, co je každodenní záležitost. Think of this, when can you ever say I'm going to have a week off on prayer? Popřemýšlejte nad tím, jestli se vám někdy stalo, že byste si mohli říct, tak teď si dám týden prázdniny od modlitev. I'll have a week off from reading the Bible. Dám si týdenní prázdniny od Božího slova. I'll have a week off talking to God. Na týden si dám přestávku a na týden přestanu s Bohem mluvit. You don't. To je něco, co nedělám. You have an enemy out there. Protože máme nepřítel. And he wants to kill you. A tento nepřítel nám usiluje o život. And if you're not ready for the offense and the attack, a pokud nejsme připraveni se nejenom bránit, ale také přejít do protiútoku, well then you're good as dead. Pak to si můžeme rovnou lehnout a zemřít. Because the devil's out there to steal, kill and destroy. Protože ďábel obchází a aby kradl, ničil a zabíjal. And he's a liar and a deceiver. On je lhář a je podvodník. You know, in the Second World War there was a famous general called
George C. Patton. V druhé světové válce bojoval velmi známý generál George C. Patton. Five-star general. Měl 5 hvězdiček. His philosophy was this in 3 words. A jeho svou filozofii shrnul do 3 slov. He says, attack, attack, attack. On řekl, útočit, útočit a znovu útočit. Everything we do is spiritual warfare. Všechno, co děláme, je součástí duchovního boje. Why? Proč? Because we've been taken out of the kingdom of darkness and put into the kingdom of light. Protože jsme byli vzati z království temnoty a přeneseni do království Božího světla. Colossians 1:13. Koloským 1:13. And now that we've been taken out of that kingdom of darkness, the devil's upset. A protože jsme byli vzati z království temnoty, ďábla to rozčiluje. Because now we've upset him that we're now into this new kingdom where there's truth and love and grace. Protože my jsme mu byli vzati, my jsme ho opustili a vešli jsme do jiného království, kde nám byla dána pravda, milost a milosrdenství. You know, I have seen unfortunately with some Christians who have turned back from that kingdom of light into the kingdom of darkness. A na neštěstí jsem byl svědkem i toho, jak se křesťané obracejí od království světla a vrací se zpět do království temnoty. And I can say this, it's not very pretty. A ty následky vůbec nejsou pěkné. It seems to me that they've left that beautiful relationship that they had with the Lord Jesus Christ to serve back the old master. Protože oni opustili ten úžasný vztah s Pánem Ježíšem Kristem a vrátili se ke svému starému pánovi. And things end up being worse than what they were before. A ty konce jsou vždycky horší, než byly ty původní začátky. Maybe that's you. Pokud jste to vy. Yeah, it's never too late to turn back to Jesus. Víte, ono nikdy není příliš pozdě na to se vrátit k Ježíši. You can repent. Vždycky je nám tu milost k pokání. And you can say, Lord Jesus, forgive me from turning my back on you. Kdy můžeme k Ježíši přijít a říkám, Pane Ježíši, prosím tě, odpust mi, že jsem se k tobě otočila zády. Never too late. Nikdy není pozdě. But I've seen the other side where people have come out of total darkness, out of Satanism and bondage. Zároveň jsem byl také svědkem toho protipólu, kdy lidé vyšli ze satanismu, z obrovské spoutanosti. And I've seen people set free miraculously by the love and the power of God. Byl jsem svědkem toho, jak lidé byli Boží mocí a Boží láskou zázračně vysvobozeni z toho, v čem byli. Does that mean now the fight's over? I've come to Jesus? Znamená to teda, když si řekneme ano, tak teď jsem u Ježíše, můj boj skončil? No, probably just began. Ono je to právě naopak a náš boj začíná. Do you know, I remember some stories that I can tell. I remember about 20 years ago I received the baptism of the Holy Spirit. A je to asi před 20 lety, co jsem přijal křest Duchem svatým. And God set me on fire for the things of him. A Bůh ve mně rozhořel oheň pro Boží věci. And all I wanted to do is just spend time with him and help build the kingdom of God on earth. A mou jedinou touhou se stalo být s Bohem a pomoct budovat jeho království tady na zemi. And the devil came against me big time. A ďábel se proti tomu postavil ve velkém. I ran over a lady, an elderly lady, and she died. Já jsem měl dopravní nehodu, kdy mi pod kola vstoupila stará paní a ona zemřela. Jail was awaiting me. Mm-hmm. I was supposed to go to jail because of it. Samozřejmě v normálních případech je následkem toho je vězení. They wanted to draft me at the same time, 2 years in the army. V té samé chvíli vlastně jsem dostal povolávací rozkaz a chtěli mě začlení do české armády. Diagnosed with a horrible disease. Dostal jsem diagnózu té svojí nemoci. I had all these things come against me. A všechny tyto věci to prostě se hrnulo proti mně. But you know what? I fought the good fight of faith. Ale v té chvíli jsem bojoval dobrý boj víry. And I still fight this good fight of faith. Který ale neustále pokračuje. And I'm going to get into that a little bit later on. A k tomu se dostaneme později. Now, we know in Ephesians chapter 6 verse 12. My víme, že v Efeským 6. kapitole ve 12. verši. We don't fight against flesh and blood. Tam je napsáno, že my nebojujeme proti tělu a krvi. But we war against principalities. Ale proti mocnostem. Powers. Panstvím. Rulers of the darkness. Vládcům temnoty. Wicked hosts. Mocnostem, panstvím. In other words, we're fighting against the devil's kingdom. Jinak řečeno, shrnuto, ten proti komu, nebo to proti čemu bojujeme je ďáblovo království. You know, the only thing that he'll ever have against us is his lies and his deceptions. A jediné, co proti nám ďábel má,
jsou lži a podvody. And you know why? A víte proč? Because the war was won at the cross. Protože ta válka byla vyhrána na kříži. Jesus Christ said it's finished. Ježíš Kristus řekl, je dokonáno. What's that? John 19:36. Jan 19:36. And in Colossians chapter 2 verse 13, 14 and 15. A Koloským ve druhé kapitole verše 13 až 15. It says that he made a public spectacle of the devil. Tam je napsáno, že on z ďábla udělal veřejnou povídku. Že nad ním zvítězil, vedl ho ve vítězném průvodu, porazil ho. So now that the war is over, then you can say, well, Randy, what now? We don't need to fight anymore if the war is over. A tak, když tyto verše nám říkají, že vlastně válka skončila, tak proč tady mluvím o duchovním boji? Proč ještě bojovat, když všechno je vlastně hotovo? No, yes, the war is over, but you'll have battles. Ano, ta válka je vyhraná, ale ještě pořád zůstávají takové ty dozvuky nebo bojovky. And the area that he'll get you most is in your mind. A způsob, jakým ďábel nás nejvíce ovlivňuje, je v naší mysli. He'll make you believe a lie. On se nás snaží přesvědčit o lži. He has no power and authority over you. On nad vámi nemá ani moc, ani autoritu. It's the other way around. Je to právě naopak. All you got to read is Luke chapter 10 verse 17 to 19. Stačí přečíst Lukáš 10. kapitolu od 17. do 19. verše. And so what he wants to do, he wants to deceive you by you believing this lie that it's not so. A tak on se nás snaží přesvědčit, nebo to, co dělá, je, že se nás snaží přesvědčit o té lži, která říká, že nic z toho to není pravda. Anything new of the devil? Má ďábel něco nového? Just comes in a different package. Nějaké nové triky nikdy, vždycky je to totéž, akorát je to jinak zabaleno. Just as he deceived Eve in the garden. Úplně stejně jako obelhal Evu v zahradě. Did God really say? Tou otázkou, opravdu Bůh řekl? You see, it's about the word of God. Did God say? A všechno se to vrací k Božímu slovu. Opravdu Bůh řekl? And that's the first thing that we learn as a good soldier. A to je to první, co se učíme jako dobrý voják. We study the manual well. A to, abychom studovali tento návod, manuál dobře. It's an instruction manual. A Bible je Boží, v ní jsou Boží instrukce. And what we have to do is we have to obey the instructions that's written in the manual. A na nás je, abychom tyto instrukce, pokyny poslechli. And when the enemy comes along and says, "No, you don't have that." A potom, když přijde a nepřítel a zaútočí tou myšlenkou, nic z toho nemáš, to není pravda. Well, I say, "Well, I do have it, Mr. Devil." Pak můžeme se na něho obrátit, říkat, ďáble, ty nemáš pravdu. Já jsem dostal to, co tady je napsáno. It is mine. Bylo mi to dáno, je to moje. This is my inheritance. Toto je moje dědictví. This is for me. Tohle je pro mě. I know who I am in Christ. Já vím, kým jsem v Kristu. And I know what I have. A vím, co mi bylo dáno. So these weapons, we're going to be talking about weapons in the next program. A v tom příštím programu budeme hovořit o zbraních. Another thing that the devil likes to do, he likes to pick a fight. Další věc, kterou ďábel dělá nebo zkouší, je nás snaží se dostat, abychom bojovali. Yeah. In 1 Peter 5:8. V prvním listu Petrově 5:8. You know, it says there that the devil goes around like a roaring lion, seeking who he may devour. Ten verš říká, že ďábel obchází jako lev řvoucí, hledá, koho by pohltil, koho by sežral. Well, why would he want to be doing that? Proč by něco takového dělal? Because he wants to stop you from your God-given goal. Proč? Protože vás chce zastavit nebo odradit od Božího plánu, od Božího cíle, který vám Bůh sám dá. God's got a plan for your life. Bůh má s vaším plánem, s vaším životem plán. And when the devil starts to see that, he'll come against you. A když tohle ďábel vidí, tak se proti vám postaví. When we started this ministry here, we had the devil come against us. A když jsme začínali ve službě, ďábel se stavil proti nám. So we're still fighting this good fight of faith. A od té doby pořád bojujeme, nebo ne od té doby, ale bojujeme dobrý boj víry. And my profession of my faith comes through the word of God. A vyznání mé víry přichází z Božího slova. You know, I think it's in Philippians chapter 2 verse 13. Já myslím, že to je Filipským 2. kapitole 13. verši. It says there that for God both will and to do his good pleasure in you. Tam je napsáno, že Bůh chce a koná v nás své dobré dílo nebo svou dobrou vůli. And that's what he wants to do. He wants to do his good pleasure in you and through you. On chce podle svého zalíbení jednat v nás a skrze nás. So when the devil picks a fight, guess what? You can say to the devil, Mr. Devil, I've already won this fight. A tak když ďábel se s námi pustí do boje, když se nás snaží vyprovokovat, my můžeme říct, ďáble, já už jsem tento boj vyhrál. You're a liar. Ty jsi lhář.
You're being defeated. Ty jsi byl poražený. Through the blood of Jesus Christ on that cross defeated the devil. Protože Kristova krev na kříži porazila ďábla. Once and for all. A to jednou a provždy. Amen. Amen. Four things in spiritual warfare. Jsou čtyři věci, které se týkají duchovního boje. Number one. Za prvé. We are always preparing to fight. Vždycky jsme připraveni k boji. A soldier has always been prepared to fight. Voják je neustále připraven k boji. And think about this. A soldier sometimes doesn't always remain on the defensive, but he goes on the offensive. A ne vždy, když se podíváte na vojáky, ne vždy se pouze brání. Někdy jim je zavoleno, aby útočili. You know, as a Christian, jako křesťané, and I said this before, as our training should be daily. A já už jsem to říkal, jako křesťané by náš trénink nebo ten výcvik by měl probíhat denně. And I'm not saying this is a law, and I'm not saying this to condemn you. A já to neříkám, že by to byl nějaký, protože to je nějaký zákon nebo proto, abyste se cítili odsouzení. But if you're not in the Word every day, a pokud nejste v Božím slově každý den, if you're not communicating with the Father in prayer every day, pokud každý den nekomunikujete s Otcem, and times of fasting, a pokud netrávíte čas v půstu, then you need to discipline yourself. Z času na čas, pak je potřeba, abychom sami sebe učili sebeovládání, abychom se učili této disciplíně. Because you need to prepare yourself for things to come. Protože je potřeba, abychom byli připraveni na ty věci, které teprve mají přijít. You know, Jesus said about the storm. It's not about when the storm, it's just when. It's when the storm is going to come. Protože když Ježíš hovořil o těch bouřkách, tak to nebylo nikdy s tou otázkou, jestli zda vůbec někdy ta bouře přijde, ale naopak pouze otázka kdy. Storms are coming. Protože ty bouřky v našem životě přicházejí. And they're coming to all of us. A přicházejí do života každého z nás. So be prepared. Takže je to jenom otázka času a je potřeba být připraven. Number two. Za druhé. Training to fight. Je potřeba, abychom se učili bojovat. You know, training is something what you have to discipline yourself to do. To je něco, co k čemu se člověk musí, dá se říct, opravdu i přinutit. Like exercise. Je to třeba jako tělesné cvičení. You gotta discipline yourself to exercise. K tomu, abychom se pustili do takovéhoto cvičení, je potřeba sebeovládání, disciplínu. Now, who gets the benefits of when you exercise? A když potom takhle se vám to podaří a začnete třeba cvičit, kdo potom z toho má užitek? You do. No samozřejmě, že vy sami. So this is exactly like us when we're training. We need to exercise our authority in the name of Jesus Christ. A tak stejně tak i tady s tímto můžeme říct duchovním tréninkem, pokud když my se učíme používat autoritu ve jménu Ježíš, i to je pouze k našemu užitku. See, part of training is also knowing. A abychom mohli cokoliv se učit, je potřeba, abychom to, abychom tam s tom přichází, nebo je v tom zahrnuta také znalost. I heard this, we can say proverb one day, that an amateur thinks he knows he's good, but the professional knows that he's good. Já jsem kdysi slyšel, můžeme říct takové rčení, nebo ano, rčení, které říká, že amatér si o sobě myslí, že je dobrý, profesionál to ví. So you really know you're good. A tak je potřeba, abychom věděli, v čem jsme, že jsme v tomto dobře. Another one, number three is fighting. To třetí je boj samotný. Well, you know what fighting is? Is doing what you learned. A ten boj znamená, že prostě uděláte to, co jste doposud trénovali. Practice what you learned. To, co jste se naučili, to teď uvedete v praxi. Read the word and say, that's for me. Když čtete Boží slovo a řeknete ano, tento verš nebo toto písmo je pro mě. And if it's for me, I'm gonna do that. A jestliže je pro mě, pak budu dělat to, co mi říká. Number four is analyzing the last fight. A za čtvrté je se poučit nebo analyzovat tu poslední bitvu. How did the devil attack and why did he attack? Jak na mě ďábel zaútočil, skrze co, proč? So now you can analyze and say, aha, I can see a loophole or a hedge where the devil came in to attack. A když se takto ohlédneme za tím posledním útokem, říkáme, aha, můžeme se podívat a můžeme vidět, aha, tady byla ta díra, kterou se mi sem do života ďábel dostal. That's why I like praying in tongues a lot. A k tomu je, proto je důležité, nebo prospěšná modlitba v duchu, modlitba v jazycích. Every day. Každý den. And it's just a lifestyle, it's an automatic thing that comes out of you.
zase to je něco, co je životním způsobem, to je něco, co prostě přichází automaticky. In 2 Timothy chapter 4 verse 7. V druhém listu Timoteovi ve 4. kapitole v 7. verši. Paul said, I have fought the good fight of faith. Apoštol Pavel vyznává, říká, dobrý boj víry jsem bojoval. He's talking about his last fight before he dies. Hovoří o tom boji o tom svém životě předtím, než zemřel. But until that last fight that Paul had, he had fought a good fight every single day for Jesus Christ. A ten jeho boj byl každodenní. On každý den bojoval dobrý boj víry pro Ježíše Krista. And no matter whatever you're going through today, I want you to continue to fight this good fight of faith. A bez ohledu na to, čím každý den nebo i dnes zrovna teď procházíte, bojujte dobrý boj víry, vytrvejte. Until the Lord calls you home or until he comes. Dokud vás Pán Ježíš buď nepovolá domů, nebo dokud pro nás nepřijde. Decide to follow Christ. Rozhodněte se, že budete následovat Krista. And him only. A jedině jej. In Luke chapter 9 verse 23. V Lukáši 9. kapitole 23. Jesus says, he says, deny yourself and follow me. Come to me, deny yourself. Náš Ježíš vyzývá, k tomu říká, zapři sám sebe a následuj mě. Přijď ke mně, následuj mě. Vezmi svůj kříž. Follow me. Následuj mě, pozorně. That is the most paramount thing that we must do is follow Jesus all the time. A to je to zásadní, to nejdůležitější, co je potřeba, abychom dělali. Ve všem, co děláme, neustále následovali Pána Ježíše. Not man in his traditions. Ani člověka, ani lidské tradice. Not religion. Ani náboženství. Not a denomination. Ani denominaci. But Jesus Christ. Ale Ježíše Krista. He's the way, the truth and the life. Protože on jediný je ta pravda, cesta, pravda a život. Another thing is looking at the characteristics of a soldier. Další, když se podíváme na vlastnosti, které patří k vojákovi. Every soldier goes out there to fight to win. Jedna další vlastnost, ta, která patří k vojákovi, je ta, že voják bojuje, aby zvítězil. Have that attitude to win. A tak i my si naučme nebo přisvojme si tento postoj. Bojuju, abych zvítězil. I mean, we are already winners anyway. Protože my už stejně vítězové jsme. But during the fight sometimes we sort of like, oh, I don't know if I can go on anymore. Ale někdy se nám stane, když prostě s něčím v životě bojujeme, tak umdléváme a říkáme si, já nevím, jestli už dál, jestli můžu ještě pořád dál, nebo si říkám, já už dál nemůžu. Well, Romans 8:37. Římanům 8. verš. I'm more than a conqueror in Christ Jesus who loved me. 8. kapitola 37. verš, tam je napsáno, že jsme vítězové, více než vítězové v Ježíši, který si nás zamiloval. More than a conqueror. Více než vítězové. A to jste také vy. Last thing is laying down our lives for others. A to poslední, která, co se vztahuje k vojákům, je pokládat život za druhé. A good soldier lays down his life for others. Dobrý voják je ochotný a připravený položit svůj život za druhé. For a purpose. Za druhé lidi, za myšlenku, za cíl. Doesn't it sound like somebody you know? Nepřipadá vám to, že už jste o někom takovém slyšeli? That's what Jesus did. Přesně tohle pro nás udělal Ježíš. John 13:15, I think. Myslím si, že to je v Janově ve 13. kapitole v 15. A tam je napsáno, nebo tento verš říká, že nemá větší lásky než ten, který položí svůj život za bratři. Jesus. Přesně to chodí Ježíš. A tak buďme víc jako on. Decide that you want to fight this good fight of faith. Rozhodněte se, že chcete bojovat dobrý boj víry. And you're going to fight it with him. A že ho budete bojovat s ním po boku, spolu s ním. And you're going to be more like him. Abyste byli více jako on. Well, this is all we have for today. To je pro dnešek všechno. But in our next program, we're going to be looking at spiritual weapons. A v tom příštím programu, nebo v té příští části se budeme dívat na zbraně duchovního boje. And we're going to look at some of the characteristics of how us to fight this good spiritual warfare or this good fight of faith. Jak je používat, abychom mohli říct, že bojujeme dobrý boj víry. And we're going to go really into the Word of God. A půjdeme do Božího slova. Thanks for watching our program. Děkujeme, že jste nás sledovali. Tell others about us. Řekněte o nás o druhým. And if you have any comments, write us an email. A pokud máte nějaký komentář nebo chcete se na něco zeptat. Or any prayer requests. S žádostí o modlitbu napište nám e-mail. Check out our website. Podívejte se na naši webovou stránku. We have one of my books coming out this week in print. Tento týden do tisku jde jedna z mojich brožurek. Which you can order for free from our ministry. Kterou je možné si potom zdarma objednat.
Well, we just want to thank you once again for watching. A tak vám ještě jednou děkujeme za to, že jste sledovali. Bůh vám bohatě žehnej. In all that you do. Ve všem, co děláte. Bye bye. Naschledanou.